Tobě 25 bude. Myslím, že tak 22, ty vole. Já vím, že vypadám jako mladě, ale... Jako vypadáš, ne? Nejlepší pití, co je v Picanova, je ten drink na N. Negrony. Ten je normální drink. Negrony je normální drink. To můžeš říct, vole, to je normální. Bacha, ty budu tady driskuješ teďka. Negrony je normální drink. A to je drink, no, to můžeš to říct. To je Campari, Martini. Aj, už to tam jede. Campari. Už to jede, vole. Čet, Negrony je normální italský drink, ok? Ne, asi, ale je, to je pravda, to je já pravda. Já jsem rád, že tohle to není můj stream. Já taky. Evolgivation. Na svém bych to neřekl. Já jsem Negrony nikdy neměl. Ale vole, to je super, jako chill, jo. Je to drink, je to, no, já se tak jmenuje, okej? Okay?